do květnové revoluce byl Žinkovský zámek u Nepomuku majetkem barona Škody. Dnešní retro se bude odehrávat v zámeckých komnatách i na nádvoří středověkých hradů. Přesto se v příštích minutách asi nebudete cítit jako v pohádce. Řeč bude o hradech a zámcích za socialismu. Zde žili z peněz vydřených na dělnících potomci zakladatele Škodových závodů. Květen 1945 a únor 1948 udělali vládě kapitalistických kořistníků konec. Zámek už neslouží přepichovému životu hrstky kapitalistů, nýbrž odpočinku dělníků a družstevníků. Dnes se s námi podíváte třeba na zámek Jemniště. Ve vestibulu se začínalo sochou partizána. Celý ten spodek byl v podstatě věnován přátelství Čechů a Sovětů. František Kinský vás seznámí s osudem rodinného sídla. Zde v tom domě byl pak zřízen výzkumný ústav pro chov prasat. A nakonec vás vezmeme na Karlštejn. Vzpomínám si, že jsme celá třída šli po schodišti a že nikomu nevadilo, kdo se kde otřel a zdi tam byly počmáraný. Poté, co československé hrady a zámky nedobrovolně opustili jejich původní majitelé, začal o jejich osudu rozhodovat stát. Jak o ně pečoval a kdo rozhodoval o chátrání anebo rozkvětu toho, kterého hradu či zámku? Ptala se Darina Vlková. Zámek Červená Lhota si myslím, že můžeme objektivně říct, že vlastně vždycky po tom znárodnění měl nějaké štěstí. A to spočívalo asi hned v několika věcech. První štěstí bylo to, že se dostal pod správu Národní kulturní komise v roce 1947, že byl vybrán za zpřístupněný zámek, protože to byla vždycky garance toho, že v podstatě zůstane zakonzervován a zachován s nějakým režimem památkové péče. Další velké štěstí bylo bez pochyby v osobnosti tehdejšího kastelána. Já myslím, že byla zpřístupněna právě proto, že to tehdejší kastelán Antonín Vrkoč velmi přál. Já myslím, že on dlouhou dobu věřil, že to zase praskne a šlechta se sem vrátí. Můj taťka tady začínal pracovat jako osobní sluha u prince Johana Šemburka a v těch službách zůstal až do roku 45., kdy Karel Šemburk jako rakouský šlechtic byl odsunut z republiky do Rakouska a zůstal už tam. Zámek Komorní Hrádek u Kocerad, který kdysi patřil Adamovi z Valdštejna a po květnové revoluci se stal národním majetkem, byl určen za leteckou ozdravovnu. Prvním takovým zákonem, který opravdu měnil život hradu a zámku v poválečném období, tak to byl dekret prezidenta Beneše číslo 12 roku 1945 a pak také ještě zákon 108 roku 1945. Tyto dva zákony vlastně měly za úkol konfiskovat majetek Němců, Maďarů, zrádců a nepřátel českého a slovenského národa. Uprostřed lesů v nejkrásnějších místech naší země je mnoho historických a uměleckých památek. Potom v roce 1946 bylo určeno 47 památkových objektů hradu a zámku ke zpřístupnění, pak vešly v platnost další zákony, především v roce 1947 to byl zákon o revizi první pozemkové reformy, pak to byla takzvaná nová pozemková reforma z roku 1948. Po tomto vývoji se ustálil počet zpřístupněných objektů z těch 47 zhruba stoupl na 150 a udržel se, dá se říci, možná až do současnosti. Pak děvenko, kdo pak tě tak rozparádil? No ale babi, že se ptáte. Mám já to zapotřebí škodit se na takovýho hňupa. Vracím se do prádelny, i kdybych měla být u necech celý život. To bys to vzala zkrátka. Ty pak, ještě máš čas. Babička!
expozice, která vznikala vlastně v tom roce 49, nebo která byla v tom roce 49 zpřístupněna, tak byla expozice, která vycházela z toho, jak zámek vypadal před válkou, protože ji dělal kastelán Vrkoč a byl v tomto směru jaksi neinvenční. Ale bylo to samozřejmě z toho našeho dnešního pohledu velice dobře, protože on prostě tak, jak ty místnosti znal před válkou a za války, tak je zase zpátky instaloval. Tatínek říkával vždycky, že je tu holka pro všechno, to znamená, jednak se staral taky o to, aby zámek měl nějaké peníze, nějaký přísun. Staral se o nábytky, staral se o koberce, pomáhala mu moje maminka, která tu pracovala jako uklízečka. Ta památková péče, tak jak probíhala na těch jakoby elitních objektech, které se tady dostaly do té množiny těch zpřístupněných, tak podle mě byla svým způsobem standardní na úrovni tehdejší dobové památkové péče. Dnes třeba s některými věcmi nesouhlasíme nebo hodnotíme na těch věcech i určitou míru autenticity, určitou třeba míru patiny. Někdy nám to přijde, že to bylo takové sterilní, předestourované. Ale to byly věci památkového názoru té doby a nesouvisely podle mě zrovna s tím, že to je totalitní Československo. Na českém Šternberku zůstal dědeček i po válce nebo po konfiskaci a pracoval tam v podstatě ve funkci prvního státního kastelána. Každé té prohlídce ze začátku přečetl, co měl na papíře, takové ty povinné informace, jak dělný lid byl držen v okovech a jak se měl špatně naproti tomu, jak vlastně feudálové se si užívali. A když přečetl, tak v podstatě začal povídat o jednotlivých kusech mobiliáře a ohradu. On, který v podstatě část té sbírky sestavoval, část dával dohromady, měl velmi detailní povědomost o všem, co se na zámku prezentovalo. Já si myslím, že většina tehdejších návštěvníků věděla, že provází bývalý hradní pán, dokonce někde ve Vídni snad byly v novinách, to bylo prezentováno fotografie dědečka s placatou čepicí, na které má napsáno zpráva hradu. Příběhy hradu a zámku byly v době totality pestré. Zatímco tady na zámku Kinských byl výzkumný ústav pro chov prasat, jinde měli třeba policejní sklady anebo výstavu Československo-sovětského přátelství. Co se stalo s potomky někdejší české šlechty? Krátí si také na svých zámcích dlouhou chvíli golfem, jachtingem a společenskými dýchánky? Kde hledat dědice starých českých erbů? Vzniklo napřed muzeum odívání ve spolupráci s Umělecko-průmyslovým muzeem, kdy v expozicích nebo v těchto prostorách, kde teď jsme byli, vystaveny oděvy, jak se lidé odívali ve všech společenských vrstvách. Postupem doby se začala více a více objevovat politické aspekty, to znamená, že i do těch vlastně instalačních prací se dostávaly požadavky, aby jaksi nebyl vyzdvihován život feudála, ale že se musela ukazovat a zdůrazňovat, hlavně tedy zdůrazňovat život poddaných, ti, kteří na toho
feudála pracovali a podobně. V podstatě tuto jakousi didaktickou funkci měly plnit jakési vstupní historické expozice. Tyto vstupní historické expozice, které byly opravdu vytvořeny na všech hradech a zámcích, stávaly spíše takovými síněmi tradic, kde se vyzdvihoval místní průmysl, úspěchy místních obyvatel. Já osobně vzpomínám ještě velice ráda v uvozovkách na Žirovnici, kde bohužel v nákladných, výtvarně řešených vitrínách byly umístěny konzervy, včetně konzervy krevní tučnice. Mnozí z těchto chlapců znají Sovětský svaz už z vlastního prožitku, a proto o to cennější je jejich společná návštěva v památníku Československo-sovětského přátelství, umístěném na zámku v Jemništi. Zhruba třetina zámku, která odpovídá dnešním těm expozičním prostorám, byla nechána jako reprezentační prostory okresního výboru KSČ, kde se odehrávaly přijetí různých delegací a možná nějaké, dneska bychom řekli, večírky. Na konci roku 1974 byla ta stálá výstava Československo-sovětského přátelství zde otevřena. Ve vestibulu se začínalo sochou partizána. Jedna místnost se jmenovala Lenin věčně živý. Návštěvníky v té výstavě Československo-sovětského přátelství v podstatě byly organizované zájezdy členů ROH, školy, vojáci, v podstatě ti, kteří měli tu návštěvu zde nějak nadefinovanou a v podstatě nařízenou. Sama ze své zkušenosti si pamatuju, že jsem navštívila zámek Jemniště s onou expozicí osvobození středních Čech. Byla jsem onoho dne jediným návštěvníkem a v pokladně se mě zeptali, jestli opravdu hodlám navštívit příslušný objekt. Já říkám, že ano, že se chci podívat do interiéru. Tak se mě ještě pro jistotu zeptali, jestli vím, co v tom zámku je. Já jsem říkala, že jsem si toho vědoma a vy opravdu chcete do toho zámku se jít podívat. Já říkám, ano, opravdu se chci jít podívat. A po večerech jste se bavili asi dohromady se svými sovětskými kamarády. Jak hráli jste, zpívali? Nějaká soutěž byla? Byla soutěž ve zpívání písniček, kdo jí zaspívá více. Potom byla taková zajímavá hra, u které byla teda velká legrace. Bylo to něco podobné jako naše Zlatá brána. Kino tam pro nás promítali, fotbal jsme hráli. Kdo s kým a výsledek? Hráli jsme my s Češi se sovětskýma chlapcima a vyhráli jsme 3-2. Mnohé velice významné objekty památkové v pohraničí samozřejmě vzaly za své díky buď využití vojenskými institucemi nebo pohraničníky. Pak tady byly objekty, které sloužily těm různým družstvům, zemědělským a podobně. Tady bychom asi mohli jmenovat desítky památek, které vzaly za své jenom díky neadekvátnímu využití, spíš zneužití. Po válce, když se dědeček vrátil do Dymokur, tak už se nemohl vrátit do zámku, protože tady vlastně během války vegetoval Wehrmacht, byl tady lazaret, potom se tady usídlila Rudá armáda, no a dědeček se vrátil do správcovského domu, kde potom žili až do 50. let, kdy byl odsud vyhnán. Jak můj dědeček celý život něco ztrácel, tak já jsem řekl, já to určitě prožiju opačně, já se vrátím do Dymokur a asi jednou budeme bydlet i zase na tom zámku, ale vůbec jsme o zámku vlastně nevěděli nic, protože celá ta léta jediný kontakt s Dymokury byl, vlastně jsme na dušičky sem jezdili na hroby, kde je pochován pradědeček, prababička a další příbuzní z té doby. Při vzniku JZD tady nějakou dobu fungovala vývařovna pro družstevníky a
Pak to byl nějakou dobu útulek pro řecké děti a někdy, mám dojem, že v průběhu 50 let celý objekt převzalo ministerstvo vnitra a ty tady začaly provozovat sklady. Park byl zastavěn utilitárními stavbami, všude byly vybetonovány komunikace a nádvoří bylo vybetonováno, v rohu byl přistavěn nákladový výtah, vedle něj byla rampa pro nákladní auta. Takhle to šlo až do, vlastně do roku 89, kdy můj otec se hned vlastně po převratu vrátil zpátky do Limoku a tady se začal starat teda o restituci. Pane Kinský, zámek Kostelec nad Orlicí patřil vašemu rodu, vašemu dědečkovi, byl odejmut nedobrovolně v jakém roce? Panství jako takové bylo odebráno hnedka v roce 48 a v tu dobu bylo ponecháno původním majitelům právo bydlet v domě a v zahradě. Dědeček tady pak ještě žil a žil tady do roku 51, kdy byl potom definitivně vystěhován. Ale od roku 48 po rok 51 nesměl užívat zámek celý, ale užíval pouze dvě místnosti v tom zámku. Po tu dobu, pro krátkou dobu, sloužil jako klasický zámek po jako mnoho jiných a dalších, jako veřejně přístupný zámek a dalo by se říct jako jakési muzeum. Potom ten zámek, nebo z jakéhosi rozhodnutí vyšší moci, toto bylo změněno, to rozhodnutí, muzeum se uzavřelo, zlikvidovalo, nábytek a veškerý interiér se prostě rozprostřel do jiných státních zámků a zde v tom domě byl pak zřízen Výzkumný ústav pro chov prasat. Jako administrativní budova toho výzkumného ústavu. Takže tady se přímo nechovala prasata? Ne, v zámku se přímo nechovala, ale chovali se takhle, já samozřejmě se nechci nikoho dotknout, ale to, jakým způsobem ten dům byl veden následně, by se možná dalo říct, že se nechovali, než se prasata nechovali v tom, ale ty, co v tom domě bydleli, se chovali jako. Mm. Nikdy do toho nikdo neinvestoval ani korunu a ten dům chátral. Takže dům se uzavřel a v bývalé kuchyňské zahradě se postavil krásný nový výzkumný ústav z roku, myslím, že byl postaven v roce 64, takže to je ta nejzoufalejší a nejpříšernější architektura, jakou si dovedete představit. Takový panelák. Takovej panelák, který tam stojí doteď od 90. let opuštěný a chátra úplně stejně a já ho nechám na oplátku, těm výzkumníkům chátrat stejně, jako oni nechali schátrat ten můj dům. To je strašné. Kdo je to tady? Dobrý den. Tady je zavřeno. Máme na vás jednu prosbu. Já mám tady starou tetu, který to tady by si patřil. Ona by se chtěla ještě tady na to jednou podívat. Bylo by to možné? Nikdo tady není, ani soudruh předseda. Pane Vrátný, vy to nic nejde. Uděláte radost staré paní. Už myslíte, ale zůstanete jenom na dvoře. Tak děkujem. A sakra. A dívenky, tam vzadu, tam docela u zdi, tam byly ty nejkrásnější růže, žluté. Říkalo se jim Kinská žluč. No, vyhrávali ceny po celém světě. Bože, to byla krása. Já jsem jednou se rozhodl, to už bylo v době, kdy nám to bylo vrácené, že ten zámek otevřu, abych Kostelečským ukázal, jak to vypadá teď. A musím říct, že jsem byl na jednu stranu trochu zaskočený z toho prostého důvodu, protože jsem očekával, že všichni přijdou a řeknou je, nebo jak se teďka říká wow. Ne, žádný wow, žádný je. Vstupovali jsem různý lidi, kteří jsem, než se nepřišli podívat na to, jako jsem rekonstruoval zámek, ale přišli jsem za vzpomínkama. A poznal jsem to tak, že říkali, je, tady byly píchačky a tady měl pan ředitel být. A no, ale to mě bylo jako... A nebyl chutě chytit pod krkem? No, ve mně se to tak jakoby to prolínalo. Nejdřív jsem měl chutě chytit pod krkem a pak vám na mě, ale jako opravdu, já si ještě teďka, když se na to vzpomenu, tak vám na mě padla taková marnost.
Zámek Doudleby měl být srovnán se zemí, dokonce byl na něj vypsán demoliční výměr. Ale naštěstí ho zachránili tyhle krásné malby a z grafita. No ale teď už pojďme ze zámku na hrad. Byl památkou první kategorie a stát do něj hojně investoval. I přesto si z doby socialismu odnesl četné šrámy. Jdeme na Karlštejn. Kam nemůže zajít ďábel, tam si ženskou dosadí. Ať si Kain anebo Abel, vyhýbej se podhradí. Muži nejlíp sluší solo, vidí jak to. Z té filmové tvorby se na hradě Karlštejn natočil známý český film Noc na Karlštejně v roce 1973 v režii pana Podskalského. My ten film máme velice rádi, protože každý rok nám dělá nějakou reklamu v různých médiích. A později se natočil film Velká sázka o malé pivo na základě skutečné události, kdy Harry Jelínek, český podvodník, chtěl prodat hrad Karlštejn americkému obchodníkovi. A ty už se stačíš jenom na vdovičke skladní knížkou, co? Nejsem kočebrák, abych obletoval nějakýho mdlýho fotra s tvýma jesličkama. Když máš tolik řeči, tak mu prodej Karlštejn, ty vejta ho. Co? No vidíš. To je nápad. Na Karlštejn jsem poprvé přijel jako žák základní školy, normální zájezd, školní třída na prohlídku hradu Karlštejna a ty prohlídky si pamatuju jenom jednu jedinou věc a toto velké studniční kolo, které je tamhle dole v ty studniční věži hluboké 80 metrů. Potom jsem tady dlouho a dlouho nebyl, až jsem se tu objevil 1. listopadu 1977 jako stálý průvodce, ale to, co jsem zažil na Karlštejně, mě opravdu překvapilo, zejména výše té návštěvnosti. Tady v podstatě byly davy lidí, které se valily dovnitř a davy lidí, které se valily ven. Já mám pocit, že to byl nepřetržitý tok, že v podstatě ani nějaké skupiny tady nebyly téměř vytvářeny, i když pravda byla jsem přeřčena asi se stočleným davem k nějaké průvodkyni, která se nás vyzvedla a kráčeli jsme s tímto davem interiéry, které byly bohužel vybaveny panely, vitrínami, vybledlé fotografie, zkroucené, upadaná písmenka. Bylo to otřesné. Hrad navštívilo ročně 330 tisíc návštěvníků zhruba. Já jsem začal provádět ty turisty česky, rusky, anglicky v té době a dostával jsem do skupiny 80 lidí. Když bylo víc návštěvníků, tak 100 i 120 a myslím, že taková hranice byla 150 lidí. Tyhle ty lidi se samozřejmě nevešli ani do dvou prezentovaných interiérů, čili tady byla dána vědomá možnost, ty lidi si mohli v expozici dělat, co chtěli. A podle toho tento hrad také dopadl. Ročně vynakládáme asi 2 miliony korun na údržbu Karlštejna. To stačí sotva na odstranění škod způsobených časem. Proč si památky musíme ještě ničit sami? To jsou malby na schodišti ke kapli svatého kříže, které nesou podpisy a iniciály lidí snad z celého světa. Vzpomínám si, že jsme celá třída šli po schodišti a že nikomu nevadilo, kdo se kde otřel a zdi tam byly počmárané, to bylo dost hrozný. Třeba kaple byla poničená tím, že si návštěvníci olupovali, nejenom, podepisovali, do stěn vyrývali různé nápisy, jména, ale také si odnášeli drahé kameny z kaple svatého kříže a dokonce i zlacenou štukovou výzdobu. V té době hrad navštěvovali čeští turisté, byly to školy, různé spolky, JZD, různá zájmová sdružení a podobně. Do revoluce jezdil hodně východní blok, vlaky družby, letadla družby. A já si pamatuju, já jsem vedl jednou prohlídku občanů z Laosu.
Na zámku Březnice 3 koruny a korunu 50 se měl tu čest prodávat v těch 80. letech a v té době byl Karlštejn velice drahý, stál 5 korun a 2,50. Na Karlštejně například byly 3 hospody a když přijížděly vlaky družby nebo letadla družby a ostatní turisté do toho, tak například tady u Karla IV. Tady přímo pod námi, pod hradem, řekl restauratér: 100 míst, no to nemám. Prosím vás, běžte teďka na hrad na prohlídku a až se po hodině vrátíte, tak tady budete mít 100 míst. Čili vlastně ta prezentace hradu se řídila podle hospod. Jaké hrady a zámky jste za socialismu navštívili a v jakém stavu byly? Napište nám na www.retromanie.cz. Mějte se hezky a za týden na viděnou.